Čípak jsou to zádinka, čípak to jsou. Ty jsi důležitý. Ty jsi důležitý. No jo, jo, pak to má vydržet furt ležet, viď? To je práce, viď? Čau. No, to je práce, viď? Malinký, no. Malinký Andílek, no jo. Štěňátko, malinkatý. Dobrý, ne? Myslíš, že dobrý? Jo? Dobrý, viď? Podělko. Pojď se na druhou stranu, co říkáš? Jo, Monka otočí. To jsem já netušila. Já si tady natáčím krasavička mýho, viď? Jo, to já jsem nevěděla. To já nevěděla, viď? Pacholíčku malý. No. Tady ono, viď? Tohle se ti líbí, viď? No jo. Tak co pak mám? No jo, ahoj. Čauky. Co se to děje, viď? Jo, pověz něco. No. Pověz. Marečku, pověz něco. Pověz. Kouk. Jo. Pověz něco, mamce. Pověz něco. No tak říkej. No. Říkej. Říkej, no. No. Povídej, no. Povídej něco. Povídej. Co pak nám povíš? A? Juj. A? No, povyprávěj nám něco. Povyprávěj nám něco. A co tak jeden úsměv? Byl by tam? Pro babičku jeden úsměv nebyl? No, to asi není úsměv. Oži. To asi není úsměv, že ne, no. Hele, babička tady tak ještě tady udělá, jo. Ještě tady takhle udělá, jo. Dobrý? No, tak. Povídej. Nevím, co řekni. No. Ale jdi. No, au, zase štěkáš na babu, zase na ní štěkáš. I ty jeden, uličníčku, i ty jeden. Chyť mi tlapku, no, bude to dobrý. Chyť se, je to dobrý, takhle. Nechceš stávat, že ne? Nechceš ještě stávat, že ne? Nechceš ještě stávat, viď? Ne? Nejde to, ještě jsi moc malinký. Ještě, ale chtěl bys, viď? Já, ten bych chtěl. Koukej, mamo, jak bych chtěl. No, nejde to. No, nevadí, my vyrosteme. No jo. To je fuška.